Dobrý den, jmenuji se Věra Ivanovová, jsem frekventantkou výcviku v logoterapii a existenciální analýze. Tento směr jsem si zvolila proto, že se dlouhodobě věnuji péči o nevyléčitelné nemocné a umírající pacienty a jejich rodiny. V praxi vidím, jak důležitá je podpora, když se ocitnete v situaci, kterou jste si nevybrali. Otázka po smyslu života vyvstává právě tehdy, když je nám nejhůř. Budu ráda, když budu moct být vaším průvodcem v těchto těžkých životních situacích. V rámci terapie je mi blízká empatie, co znamená dívat se na situaci vaší perspektivou, nesoudit, nehodnotit, vnímat vaše emoce a reagovat na ně. Pokud vnímáte, že vám mohu být nápomocná, rezervujte si se mnou setkání na HEDEPI. Nemusíte být v tom sami.